10 vteřin. 5, 4, 3, 2, 1, start. Pravá 6 travy, 50. Pravá 7 minus travy, 20. Levá 2 do 8 travy, 20. Pravá 7 plus, 40. Pravá 1, 20 pro brzdí, levá 7 plus, 2A. 60 přes horizont. Plus pryč, jo? Pravá 2, váže levá 1, 100 oči. Brzda, brzda, pravá 8 patinky. Pravá 8 patinky, 70 k levu. Pravá 1, váže, levá 2 a 20, pravá 5 minus C. Váže 2A málo, 30 pro brzdi, levá 7, bacha moc. A 30, pravá 10, 10. A 30. Levá 10, 10 zuží. A 30. Pravá 10, 10. 30 k pravu brzda. Levá 9A bacha, do pravý 8 na hlavní. 150. A bude brzda, levá 7 plus odboč před fialový keř. Brzda levá 7 plus odboč před fialový keř. A 100. Levá 3A pro brzdi, do pravé 7 plus patník, váže 6 minus C patník. 30. Levá 8 travy. 30. Pravá 3A, 40, levá 3C, váže, pravá 2A, 50, pravá 1A, 150 oči k levu a bude brzda, pravá 8 patníky. 50 k pravu, levá 7 patník, 100, levá 1, 70, pravá 1A a za ní je 70, brzda, brzda, levá 8, odboč zuží, levá 8, odboč zuží, 150, pravá 5 minus C, travy málo, ještě jednou prosím, pravá 5 minus C, travy málo, do levé 2, 40, brzda, brzda, pravá 7 plus kat, pravá 7 plus kat a 70, levá 8 minus bacha, váže pravá 7, 7A patníky, do levé 7 minus, 100 oči. Pravá 1C pro brzdě za rok, 20, levá 7 patník, 30, levá 6C drž patník, 120 a bude virtuální retarder, 120 k levu. Váže pravá 1 pro brzdě na 50 km v hodině, váže levá 2A. Ještě. Dobrý, jedem. 100. Levá 2 OK a 50. Brzda, brzda, pravá 8. 40. Levá 8 a 70. Levá 1 a odboč, váže pravá 2 OK, váže levá 1. 30. Pravá 2A travy, váže levá 1 a 20 levá 4 minus kat. Do pravý 2A, 70, brzda, brzda, pravá 8 minus travy. 70 vpravu. Levá 2, do pravý 2A OK, 200 oči. Na pásku brzda, brzda, pravá 8 minus A na hlavní. Na pásku brzda, brzda, pravá 8 minus A na hlavní. Je brzda klouže, jo? Jo, jo. 60, pravá 1, váže 2, váže levá 20, 80, brzda, brzda, retarder zleva, pravá 6A, levá 9, pravá 6. Bacha na něj, 70, pravu, levá 2 OK, váže 2, 80, a bude brzda, pravá 30, pro brzdi, hned levá 8 odboj zuží.
Pravá 30 probrzdí hned, levá 8 odboj zůží. A 100 kopne. Pravá 1 a 100. Levá 20 je málo, 50 probrzdí. Pravá 6 a mínus, váže levá 6 CK. 50 probrzdí, pravá 6 a mínus, váže levá 6 CK. A 100. Pravá 2 a 70. Brzda, pravá 8 patníky. Váže levá 8 patníky. Váže 1 a 70. Brzda, pravá 8 a do levý 8 a zúží. 70. Levá 3, 5 a málo, do pravý 5 mínus. 100. Pravá 1 a, levá 1 a, 30 pro brzdi, pravá 5 C, patníky. 100. Levá 2 a, pravá 1 a, 70 pravou. Levá 2 a, brzda, 30 pro brzdi, levá 7. 100 k levu. Tady mínus, jo? Jo, pravá 2 a OK, 80 k pravu, brzda, brzda, levá 9 a bordel, levá 9 a bordel, 50, pravá 7 kat bordel, 80 brzda, levá 8 mínus baka, levá 8 mínus baka, 50. A už jsou brzdy, hoj. Jo. Pravá 6 minus patníky, 50, pravá 3 a travy, 70, levá 20, 70, pravou brzda, brzda, levá 8 minus patníky, levá 8 minus patníky, 100. Pravou 3 pro brzdi, váže 6C travy, do levý 5C patník. A 30, pravá 5 a mínus travy, 20 cíl, 40, tohle pravá 1. Tohle je šestka, jo? Dobrý. Šestka je ta 5 mínus, jo? Jo, jo.